Přihlaste se k odběru Kittoons a začněte nekonečnou zábavu. Podívejte, holky, můj člověk koupil žehličku na vlasy. Musím ji vyzkoušet. Jak to mám zastavit? Uf, naštěstí byla skoro vybitá. Ven, jsi nejlepší. Nezapomeň, že máme zítra naše první herní odpoledne, tak ať všechny vypadáme co nejlíp. Není tu dost emotikonů na to, abych popsala, jak strašně se těším, že vás konečně uvidím. Ahoj, jsme Kulmastici a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. VIP pes. Tenhle slime je nejlepší. Ne. Co budu dělat? Dramatické. Zase jdu pozdě. Dobré ráno, stříčku. Jsem tady. Ahoj, stričku Fabio, promiň, zakopla jsem a... Nic se neděje, hlavně, že jsi tu a pomůžeš mi. Jsi moje nejoblíbenější neteř. Ale já jsem tvá jediná neteř. Aha, fakt? A hopla. To byl skok. Jsem tu první. Ahoj, Taylor, jsem Gwen, máš krásný účes. Oh, díky, jsi moc milá, Gwen. Holky, za chvilku tam budu. Nemohla jsem totiž najít Wi-Fi. Možná ti místo Lady Gigi budeme říkat Lady Wi-Fi. Ahoj. Ahoj, zdravím krásky. Můj člověk spálil tyhle muffiny, ale myslím, že si je můžeme dát i tak. Díky. Jsou moc dobré. Ach, to jsem ráda. Konečně! Tolik jsem se těšila, že vás všechny poznám. Přidáme míchaná křepelčí vajíčka, domácí saponát, dva plátky salámu. Podle toho receptu tenhle domácí šampon umije všecko. Super dramatické! Volala jsem ti. Wow! Podívej se na ty vlny! A ty melíry! Který kadeřník to byl? Potřebuju ho! Vyšla odtamtud! Cože? Musí to být ještě jiný vchod. Pojďte! Ale tady nic není, jenom nádobí. A staré krámy z kadeřnictví. Není tu nic zajímavého. Taylor, jsi v pohodě? To je super, musíte to zkusit. Juliet. Taylor. Alexia. Lady Gigi. Gwen. Hej! Hele, ahoj! Ty máš ale krásnou čepici. Ahoj, no není špatná, ale tobě to sluší víc. To není moje práce, byl to... Je to tajemství. No, učesel nás náš... Náš kamarád. Jaký kamarád? Skvělý kamarád. Je to nejlepší, co se mi kdy stalo. Nedokážeš si představit, jak to náš kamarád umí s hřebenem. Nikdo to neumí jako on. Podívej, jak nás učesal. Nás? Ano, jsme parta kamarádek. Já tě představím. Tohle je Taylor, Juliet, Alexia, Lady Gigi a já... Já jsem Gwen. Ahoj, já jsem Nila. Co se stalo? Měla jsem malou nehodu s vlasy. To nic není. Mě dneska ráno málem sežrala vlasy žehlička. Jsi tak krásná, ty se ani nemusíš česat. No tak, s
sundej si čepici. Ne! To je hrůza. Co mám teď dělat? Nemusíš se za nic stydět. Jsi výjimečný pejsek a nezáleží na tom, jak vypadáš. Ale existuje jenom jedno řešení, jak tě toho zbavit. Ale je to bezpečné? Jasně, neměj strach. Nejsem si jistá. To je paráda, super! Wow, je tady všechno. Kadeřnická křesla, umyvadla, čekárna. A tohle je třpitkovátor. Ahoj, já jsem Fabia. To jsi se vrátila rychle, Gwen. Máme tu malý problém. Tak, to já radši zavolám strýčka. Fabio! Dobrá. Tak, co pak to tu máme? No, já jsem měla malou nehodu s... Slime, nemusíš mi nic říkat. Viděl jsem na vlasy přilepené úplně všechno. Tady omáčku, žvíkačku, čokoládovou pralinku. Dokonce jsme tu jednou měli dva pejsky přilepené k sobě. A odešli spokojení, každý po svých. Hlavičku do umyvadla a uvidíš, co dokážu. Neboj se, Fabio je genius. Podívejte, co Fabio dokázal s naší novou kamarádkou. Nila. Vypadáš úžasně. Vítej v naší partě nový účes. Jdeme na to. Jsme VIP Pets. I love VIP Pets. Tvoje obrazy jsou úžasné, Alexi. Ale nikdo nepřišel. Jsem víc aut než blonďaté konečky. Už nikdy nebudu malovat. Ne. Musíme ji rozveselit. Huf! Tohle není ta správná chvíle na focení, Lady Gigi. Uvidíš, tahle výstava bude mít ohromný úspěch. Huf! Ahoj, jsme Kulmastice a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. Skoro malířka. Jsem tak hrozná malířka. Podíváme se. To je super. Moje výstava má na Instadox přes 200 lajků. Jsem hvězda. Nebylo těch lajků moc? Neboj, chtěli jsme ji přece rozveselit. Podívejte, píše. Díky, followeri, je vidět, že máte skvělý vkus. Vypadá to, že to zabírá. A proto namaluju další obrazy, abyste si moje umění mohli užívat ještě víc. Ale ne, co budeme dělat? Nic, uvidíte, že na to zapomene. To je tak uklidňující. Klasická hudba je potravou pro duši. Pop music je potravou pro tělo. Podívej, jak to rozhýbe můj nový účes. Není to cool? Pojď, Kiaro, přidej se. Mnohem lepší. Mám hlad. Přestaň. Zaplašíš mi inspiraci. Musím dokončit všechny obrazy na svoji novou výstavu. Mám úplně zdřevěnělou tlapku. Už jsem skoro hotová. Nehýbej se. Ne, už zase. Nikomu se nelíbí moje obrazy. Huff, jsem tak nemožná. Už nikdy nebudu malovat. A co teď? Nechte mě přemýšlet. Ne. Už žádné tvoje nápady.
to je? To je ale krásný štětec. Tady je přáníčko. Ten nejlepší dárek, který ti můžeme dát. Štětec s tvým jménem a věnováním. Od tvých přátel, abys nikdy nezapomněla, že tvoje obrazy naplňují náš svět barvami. Já už nemám barvy pro nikoho. Ale ne, poslala nám ten štětec zpátky. A co teď? Nevím, ale musíme si pospíšit. Alexia právě dala všechny svoje obrazy na prodej na stlapky do tlapky. To začíná být vážné a my to nemůžeme dopustit. Počkejte, mám nápad. Zkusím koupit všechno, co prodává a... Zbláznila ses! Všechno je to hrozně drahé. Uvidíte. Ahoj, Alexie, mám zájem o tvoje obrazy. Pojďme se sejít a teď půjdeme za Fabien. Podívej, tohle je hadí tanec. To jsou pohyby, kde se budu. A tohle je demi-plie. Dám ti lepší hodnocení, protože ses opravdu snažil. Fabio, jsme tady. Jak může být nikdo tak nepřesný? Kde je ten pejsek, s kterým jsem se tu měla potkat? Ahoj, Alexie. Podívej, není to inspirující? Ne. Už nikdy nebudu malovat. Podívej na moje kouzelné vlasy! Ne, nech mě. Příliš mnoho krásy, nechci malovat. Jestli opravdu ráda maluješ, tak to musíš dělat. Nezáleží na tom, co si lidi myslí. Máš pravdu, máš úplnou pravdu. Ale nemám čím malovat. Tohle ti chyběl. Ten nejlepší štětec. Od nejlepších kamarádek na světě. A teď se nehýbejte. A je to. To vypadá úžasně. Ale ty už tak skvěle nevypadáš. Ale to nic. Budu muset jít za Fábiem. Ahoj, Fábio. Potřebuju pomoc. No, to je hrůza. Pojď sem. No. Ahoj. Ty musíš být ta malířka Alexia. Ano. A kdo jsi ty? Já jsem Kiara. A můj sen je stát se herečkou. To je můj pejsek. Zkoušíme na ní nové účesy každý den. Ale teď je řada na tobě. Jdeme na to. Ha. A teď jeden kouzelný dotek. Exhibition style. Oh, vypadáš úžasně. Huff, už vím, co uděláme s tvými obrazy. Vypadáme skvěle. Huff, huff. Moc se mi to líbí, Alexie. Ta výstava bude úžasná. Lidi se nemůžou dočkat, až je pustíme dovnitř. Je to super, ale potřebujeme ještě něco. Co? No, hudbu. Tohle je nejvíc. I love VIP Press. Honba za rekordem. Jo. Co jí je? Nechte jí být. Wow. Podívejte, závody ve skateboardingu. Je tu psí kategorie. Musím se jich účastnit. Musím honem pro skate a začít trénovat. Juhu! Houstone, máme problém. Kdo je Houston? To neřeš. Ahoj, jsme Kulmastici a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. VIP Pass, VIP Pass, budem kamarádky, VIP Pass. Nikdo nás nezastaví, když jsme spolu. Nový účes, jdeme na to. To je
divné. Proč není Taylor online? Myslím, že Taylor teď moc neuvidíme. Proč? Hodně trénuje na ty závody. Slyšela jsem, že světový rekord je 3,5 otočky. A ona chce udělat 4. To není možné. Ale to je její sen, ne? Hrozně se snaží, takže ji musíme podpořit. Jo, přátelství je ta nejdůležitější věc. Po všech těch otáčkách vypadají její vlasy jako špagety. Ahoj, Kiaro. Taylor trénuje celý den. Je opravdu motivovaná. Říkám vám, že jsem si to neobjednal. Ten sprej na vlasy je speciálně pro psy sportovce. Já ho nevyužiju. Stříčku, jen ho kup. Bude skvělý pro Taylor a její vlasy. Bude se jí hodit, až bude předvádět svoje triky. Ups, vteřinku. Myslíš, že bych si ho měl nechat? No jasně, stříčku, zkus ho. Můžeš? No. No teda, tebe by teď nerozcochalo ani tornádo. A nic nevidím. Ahoj, tady Gwen. Máme tu u mě takovou malou party. Přidáš se? Nezlobte se, holky, ale nemám náladu. Co se děje, Taylor? Je to kvůli těm závodům? Musím ještě trénovat. Mám rozcuchané vlasy a už takhle dál nemůžu. A jestli teď přestanu, nikdy ty závody nevyhraju. Chci být sama! Chudák, Taylor, musíme něco udělat. Musíme zavolat Fabii a Fabiovi, aby to zkusili vyřešit. Takhle nemůže závodit. Tanečnický salon FNF, haló? Kiaro, naléhavě potřebujeme se objednat. Jde o Taylor, je to otázka života a smrti. Fabio! Hrozně moc jsem trénovala. Chci udělat ty 4 otočky a vyhrát ten pohár. Ale přes ty vlasy nic nevidím a prostě nemůžu. Můžeme použít ten nový super spray. Uvidíme. Nejdřív musíme něco udělat s tímhle roští. A teď super spray. Kater style. Závody budou už za chvíli. Máš štěstí, že tvoje kamarádky zavolali právě včas. Co se děje, Taylor? Nelíbí se ti to? Tak to není, Fabio. Jen mi hrozně chybí moje kamarádky. Opustila jsem je kvůli tréninku. My elitní sportovci jsme velice osamělí. Musíme něco udělat. Holky, právě jsme pomohli Taylor s jejím problémem. Teď je řada na vás, abyste šli na závody a podpořili ji. Tentokrát má Fabia pravdu. Jdeme, VIP bets! Tentokrát? Co tím? Dámy a pánové, a ve psí kategorii přímo v Glam City tu máme Taylor! Ale ne, kde jsou moje kamarádky? Dobře, mladá dámo, necháme toho. Připomínáme, že je zakázáno fotit s bleskem. Na žádost publika dáváme Taylor druhou šanci. Jsem tak šťastná, že jste přišli. Chyběli jste mi. Tolik jsi trénovala, Taylor. Tohle je tvoje velká šance. Yeah!
dospěla k rozhodnutí. Na prvním místě se umístil pejsek, který jako první na světě udělal 4 otočky. Taylor! No jo, ale stačilo jen málo a všechno by s tím svým bleskem zkazila, Lady Gigi. Hlavní je, že Taylor byla oceněna za všechnu tu tvrdou práci a trénink. Ne, hlavní je, že jsem si uvědomila, že bych to nikdy nedokázala bez svých přátel. Ale tenhle pohár není jen tak něco. Podíváme se na tyhle dobrůdky, jestli pak jsou k jídlu. Jsou výborné. Pardon, dámy, budu muset na záchod. Děkuji moc, holky. Už nikdy pro mě závody nebudou důležitější než naše přátelství. Podívejte, závody v surfování. A je tu psí kategorie. Musím se jich účastnit. Uvidíme se, holky. No tak, to je trochu déjà vu. Co? To neřeš. I love VIP Pass! Ahoj, holky. Dárek pro Juliet už mám skoro hotový. Ukážu vám ho. Nic nevidíme, Alexie. Není to super. Nazvala jsem to Narozeninová noc v Glam City. Líbí se vám? To je nádhera. Já mám pro Juliet taky dárek. Složila jsem jí písničku. Ale zasekla jsem se na jednom verši. Nenapadá vás rým na slovo manekínka? Já jsem pro Juliet připravila relaxační lekci jógy. Všichni pozor! Za hodinu začíná narozeninová party na pláži. Zrovna jsem rozeslala pozvánky a potvrdilo je už 40 účastníků. Ahoj, jsme Kulma z Dixi a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. Konečně dorazil dort! Narozeninová oslava. Všechno nejlepší, Muriel. Muriel? Kdo je Muriel? Cukrárna mi poslala špatný dort. To je hrůzo. Když to čteš a hýbeš u toho hlavou, skoro si toho jména nevšimneš. I když se ti teda trochu motá hlava. Ale přece nemůžu slavit narozeniny s cizím dortem. Jednou jsem se bavila s jednou holkou, která oslavila svoje narozeniny s dortem někoho jiného. A druhý den šla do kadeřnictví a omylem jí udělali blonděté konečky. A ona s tím účesem pak musela 3 měsíce chodit. Je to prokletí cizího narozeninového dortu. Tvůj dort je určitě v cukrárně. Projdeme vchodem pro mazlíčky a podíváme se na všechny dorty. Ani si nás nevšimnou, pojďte. Ano, ano. Tohle otočíme doleva, zatlačíme doprava, 2x otočíme a... Měli bychom zavolat odborníka. Moje milá, nikoho takového, nepotřebujeme, já jsem tu odborník. No, strýčku, já jsem si jenom říkala, že... Hotovo, a teď ji vyzkoušíme. Kiaro, prosím. Co kdybychom ji nejdřív vyzkoušeli na něčem jiném? Jasně, dobrý nápad. Tenhle ručník je pořád ještě trochu vlhký, jak jsme s ním Kiaře sušili vlasy. Hotovo, je suchý za 3 vteřiny. Tak, kdo je tady genius? Mí. Koho by napadlo, že ten dort doručí tak rychle? Ten dort nikdy nemůžeme najít včas. Zbohem lesklé vlasy. Vítejte, blonděté konečky. No tak, nemůže to být přece tak těžké. Jenom ten dort musíme najít, než začne party. Pořád ještě máme čas. Bude to katastrofa. Ne, najdeme ho. Kolik narozeninových oslav může dneska v Glam City probíhat zároveň? Jenom pár? Musíme se jen rozdělit a navštívit je. Určitě ho najdeme. Co pak nejsme VIP pets? Jsme! Jdeme najít ten dort! Na
Počítala jsem přes 30 narozenin jenom na jedné ulici. Popřála jsem všechno nejlepší. Buriel, Luriel i Juriel. Nebuď smutná, Juliet. Nějak to vyřešíme. Uf. Myslím, že mám nápad, jak to vyřešit. Posílám vám souřadnice. Ano! Tohle je plán. Když nedokážeme najít ten ztracený dort, upravíme ten, co máme. No teda, to je super nápad. Mám všechno, co budeme potřebovat. Musím to opravit, než se strýček vrátí. To je úžasné. Ale ne, už jde. Téhle technice se říká fabiózní mytí. Strýčku, máš mokré vlasy. To můžu snadno napravit tímhle přístrojem. No, strýčku, já myslím... Co je lepší, než vyzkoušet svoji vlastní opravu sám na sobě? Takový malý sušák a přitom takový obří hurikán pro Fabiu v salonu. Prosím, funguj. Super, funguje to. Samozřejmě, že to funguje. Teď si vyzkouším pár elektrikářských a instalatérských oprav. Jsem nejlepší. Nejlepší! Tak to bylo těsně. A dort je opravený. Vypadá skvěle. Ale ne, party začíná za chvilku a my tam nemůžeme přijít celé od šleháčky. Honem, půjdeme do salonu a dort musí doručit rychlý kurýr. A je to. Ano, VIP pets se nikdy nevzdávají. No tak, Juliet, jdi dovnitř. Holky, moc si vážím toho, jak jste se snažili, ale Fabio nás nemůže stihnout učesat všechny. My se ale nenecháme učesat, Juliet. Dneska máš narozeniny a všechna pozornost bude jenom tvoje. Ale... Ano, máme se rádi a jsme nejlepší, ale nemáme čas, ani trochu času. Fabio, potřebuju tě. No jasně. To je krásný účes. A tady máme dort. Ale ne. Cestou se úplně rozbil. Podívejte se na ten dort a podívejte se, jak se tváříte. Ale proč se směješ? To je hrůza, tvoje narozeniny jsou úplně zkažené. Co? Ale vždyť to byly ty vůbec nejlepší narozeniny. Strávila jsem celý den s kamarádkami. Pojďte, holky, užijeme si trochu zábavy. Mimochodem, Juliet, namalovala jsem ti obraz. A já jsem pro tebe vymyslela celou lekci jógy. A já jsem ti napsala písničku. Dobře, holky. Hlavně už žádné dorty. I love VIP pets! Dobré ráno, světe. Dneska je úžasný den. VIP pets, dobré ráno. Jste připravené na festival? Budeme tančit. Ahoj, jsme Kulma z Dikce a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. VIP pets, budem kamarádky. VIP pets, nikdo nás nezastaví, když jsme spolu. Nový účes, jdeme na to. I love VIP pets. DJ Gwen. Vidíte? Podtrhala jsem všechny kapely, které bych na festivalu chtěla vidět. Začala bych touhle. Dogs Farm. Já bych radši něco optimističtějšího. Slyšeli jste někdy Mokio? Já bych radši něco, na co se dá tancovat. DJ Dance je nejlepší. Je fakt trendy. Uvidíme skvělé kapely. Ale uvidíte, že nejvíc trendy je teď trap. Když myslíš, ale já musím vidět DJ Dance. Půjdeš na festival? Nemám moc ráda davy lidí. Já festivaly miluju. Když jsem byl mladý, teda mladší, nevynechal jsem ani jeden. To zní jako před dávnými časy v jedné předaleké galaxii. Dělal jsem kadeřník Hatěm, největším hvězda. Opravdu?
No jasně, vymyslel jsem tu pírování a všichni ho pak napodobovali. No jasně, a taky si vymyslel žehličku na vlasy. Přesně tak, a teď ji používají všichni. Jaké slavné hvězdy si česal? Spoustu, spoustu. Někdy ti ukážu fotky. Já si úplně nemyslím, že terapie trendy. Mně se zas tak moc nelíbí. Nejlepší na tom je, že jdeme spolu, ne? Jsme VIP pets, žádné drama. Uf! A zakončíme to DJ Dance. Zatancujem si. Nevidím vůbec nic, je tu moc lidí. Jak nic, já vidím spoustu nohou. Měla jsem jít na ten trap. I když nevidíš na pódium, můžeš aspoň tancovat. Nepůjdeme se najíst? Ne, pojďte si najít dobré místo na dalším koncertě. Počkejte, máme ještě spoustu času, než to začne a já potřebuju něco sníst, abych načerpala trochu energie. A já chci sdílet fotku svého jídla na internetu. Na těch tvých fotkách jsou vidět jenom nohy, ale takhle nic neuvidíme. A taky nic neuvidíme, když budeme mít moc velký hlad a sekneme sebou. Nekřič, stresuješ mě. Pojďme zhluboka dýchat. Začínáme být nervózní a to nám v ničem nepomůže. A dost, já už hlady šilhám. Tak jo, holky. Teď, když jsme se najedli a dali si vodu z fontány, můžeme jít zpátky na koncert? Já bych radši šla nakupovat, nebo k Fabiovi. Půjdeme k Fabiovi? K Fabiovi půjdeme potom. Dneska je speciální den. Já bych šla, ale moje tlapky jsou úplně hotové. Radši bych šla do Central Pet. No jasně. Pojďme do kina. Ale ne. Řekl jsem jí, budeš nejlepší. A netušil jsem, jak moc se o tom pak bude mluvit. Celé roky. Takže ona byla první, kdo měl natupírované vlasy? Ano, první. A ten účes si vymyslel ty? Aha. To je nádhera. Povídej dál. Hav. Viděla jsi, jaké nosí pankáči Číro? A teď řekne, že ho vymyslel. Vymyslel jsem ho já. Před lety jsem byl v Londýně a... Nic jsem neviděla. Je tam moc lidí. Oh, po těch koncertech vypadají moje vlasy jako lví hříva. Fabio, potřebuju tě. No tak přijď. Nechám se učesat. Ale proč ten protáhlý obličej? Viděla jsi svou oblíbenou DJku? Ještě nehrála. Jde až na konec. Ale byla to hrůza. Vůbec nemám náladu na ní jít. Musím něco udělat, ale co? Mám to. Udělám ti koncertní look. Dělal jsem ho jen pro zvláštní příležitosti. Řekněme, že je to unikátní look, který ti splní všechny tvoje sny. FNF, 100% přírodní a navíc je to tajný recept. Opravdu? Řeknu jenom tolik, že jen díky tomuhle účesu se tvoje oblíbená DJka ještě pořád věnuje hudbě. Neuvěřitelné! Normálka. DJ Dance? Přesně tak. Strýčku, mám tě ráda, ale tomuhle přece nikdo nevěří. Tak to zkusíme. Concert style. Myslím, že se mi to povedlo líp, než kdy předtím. Teda, to byl super film. Byla to paráda. Vidíte to? Cool. Nádhera. To je super, moc se mi to líbí. Hav. Pojďte, holky, půjdeme zpátky na koncert. Ale je tam moc lidí, nic neuvidíme. Nebojte se, pojďte za mnou a uvidíte. Vypadá jako DJ Dance. Má stejný účes. Je to hvězda. Podívej, všichni nám dělají místo. Ano, první řada je naše. Ale proč si vymýšlí? A kde je kulma na vlasy? Aha.
Teda, to všechno byla pravda. Tak to mě dostalo. No, ne úplně všechno. DJ Dance nebyla úspěšná jen díky mému účesu. Jak to, že ne? Dokázala to sama. DJ Dance jen potřebovala trochu sebedůvěry. Stejně jako Gwen. První řada, dokázali jsme to. Nový účes, jdeme na to. Jsme VIP pets, jo! I love VIP pets! Kde je Alexia? Bleší trh otevřel už před hodinou. Když se spozdíme, nedostaneme ten stylový obojek, co jsme viděli. Ahoj, čemu ten zpěch? Vždy ten bleší trh není tak senzační. A navíc já mám kámoše, co pracuje v lepším. Kde se vzala tahle stížnost? Nechce se mi jít? Tečka. Alexio, čekali jsme půl hodiny, to nám nemůžeš dělat. Nepřeháněj a teď mě omluvte. A teď jako jdeš do vlasového studia, musíme jít na ten blešák. Co se jí děje? Ahoj, jsme Kulma z Dikce a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. Žádné stížnosti. Už jsem na řadě. Klid, na všechny se dostane. Opravdu, každý den to tady v salonu trvá déle. Ale... Proč tohle říkáš? Protože trvá celou věčnost udělat mi vlasy. To není pravda, my jsme vždycky rychlí. Dobře, myslím, že to trvá dlouho. Nudím se. Mrzí mě to, Alexio, ale nutíš mě použít můj super krém? Žádné stížnosti. Co jsi mi to dal na vlasy? Páchne to! Co to bylo? Krém! Odteď vždy, když si budeš na něco stěžovat, ozve se písknutí. To nemůžeš! Alexio, přestaň! Víte co? Nestěžuji! Je to ten nejvíc cool obojek. Ano, máme jenom jeden. Řekli jsme, že si ho budeme půjčovat, je to tak? To je pravda. Musíme vepsat jména. Jako první by ho měl mít někdo jiný. Je mi jedno, jestli budu poslední. Dobře, takže Gwen sundá obojek a vepíše mé jména. Kde je? To je v pořádku, děvčata. Myslím, že zítra ho přinese. Další ráno. Juhu! Nazdárek, děvčata! Jsi připravená na vepsání jmen? Kdo dnes dostane oboje? Momentík, já... vlastně jsem s vámi chtěla o obojku mluvit. Myslím, že bych si ho měla nechat. Cože? Potřebuju ho víc než vy. Na moje koncerty. Dodává mi perfektní look. Najdeme nový, co se vám bude líbit. To není fér. Ten obojek je pro všechny. Takže hádka, to nechci. Juliet, ty taky? Gwen, prosím, dej mi ten obojek. Budu vám jej předávat na střídačku. A jestli uslyším další stížnosti, super tajný krém a pískání bude pro všechny. Pískání ne! Ne, ach ne, pískání ne! Doufám, že jste se dobře vyspali. No, ani ne. Šli jsme na bleší trh a tam zbyl jen jeden obojek. Je to drama. Prima, já to mám teď těžké. Pokaždé, když si na něco stěžují, ozve se děsné pípnutí. Prosím, pomozte mi, je to nepříjemné. Děvčata, vím, jak vyřešit Alexin problém. Pojďme na pláž, tam vám všechno řeknu. Děvčata? Fabio? Fabio? Vypadá to, že tu nikdo není. Obojek! Super! Dobře, děvčata, prosím teď o vaši pozornost. Pojďme pomoct Alexi s přehnaným stěžováním. Jistě, mám tolik roztřepané konečky z tolika stresu. Aby byla Alexia víc pozitivní, je třeba jí připomenout věci, které má ráda a tak se přestane stěžovat. Jdem na to, přemýšlejte. Co když? Namísto stěžování si, že čeká tak dlouho na řadu v kadeřnictví, může myslet na to, jak krásný bude výsledek. To je dobré. To je ono, ale potřebujeme víc nápadů. Zavolíme Alexii.
Ahoj, Alexio, posílám ti obrázky věcí, co máš ráda, tak se na ně mrkni na místo věčného stěžování. Zpráva. Obrazy, barevné tušky, to mám ráda. To je krása, už nepískám. Díky, děvčata. Dobře, Alexin problém je vyřešený. A teď, kdo bude mít obory? Co se to děje? Obojek zmizel. Někdo ho vzal. Museli použít tajný vchod. Podezřelý je jen jeden. Alexia vzala obojek? Potom, co jsme jí pomohli? Cože? Nic, nic. Jak se mohla tak změnit? Co se s tou Alexií děje? Co je to? Ahoj, děvčata. Věřím, že se vám obojky líbí. Vzpomínáte si, jak jsem vám řekla, že mám kamaráda, co pracuje na blešáku? Tak já mu dala ten obojek a on mi udělal pro každou jeden v našich oblíbených barvách. Pro nejlepší přátelé! A jestli vám to nevadí, je ještě jedna věc, kterou musím udělat. Hop, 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 hop. Style. Miluju to! Krém je odstraněn, mohu ti věřit? Už žádné stížnosti? Ano, jistě. Stěžování není vůbec cool. A mít jen jeden obojek nebylo moc cool. Ach ne, pískání. Jste si jistí, že cool není stěžování? Jasně, že to není stěžování. To jsem vás napálila. Dobré ráno, světe. Je čas si protáhnout končetiny s trochou jógy. Namaste. Jak můžu jít na jogu s těmihle vlasy? Koukni na moje vlasy. Vykartáčuj mě, prosím. Ahoj, moje krásná Nilo. Ani si toho nevšimla. Ale Nilo, já si teď nemůžu hrát. Musím jít. Na, dej si tu brůdku. Uvidíme se později. Ahoj, Nilo. Jak se máš? Rozsuchaně. No jo. Vypadá to, jako bys měla na hlavě vrabčí hnízdo. Můj člověk mě nekartáčuje. Musíš být důraznější. Důraznější? Ano, nevzdávej to. Konečně doma. Dobrou noc, Nilo. Jdu spát. S takovými vlasy nebudu moc zítra odučit svoji lekci jógy. Holky, mám velký problém. My ho vidíme, Nilo. Zítra to napravíme. Pošlu ti playlist relaxační hudby. Děkuju. Uvidíme se zítra ráno na promenádě. Ahoj, jsme Kulmastici a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. Ale uzel. To fakt nejde. V tomhle binci nikdy nemůžu najít ten fén, který strýček chtěl. Teď už chápu, proč si pro něj nešel sám. To je ale motanice. Ahoj holky, jak to jde? Ten červený fén, o který jsi řekl, tady nemůžu nikdy najít. Nedělej si s tím hlavu, byl už hrozně starý. Už celé 2 roky. Hned koupím nový a tohle všechno můžeš zahodit. Ahoj. Tohle všechno? Pomůžeš mi to najít, Kiaro? Kiaro? Dobře, začneme tímhle kabelem.
Určitě to nebude tak strašné. Jasně, párkrát zatáhneme a bude to. Dobře, dobře, ale nesmějte se mi. Nechte toho, všichni si na mě budou ukazovat. Nilo, co se ti stalo? Můžu si na to sáhnout? Sáhnout? Zbláznila jsi? Ale ne, ne, ne. Přestaňte, myslela jsem, že jste mi přišli pomoct a ne se mi smát. Promiň, Nilo, my jen, že to, co máš na hlavě, je... Pořádný propletenec. Když mi nepomůžete, jdu pryč. Počkej, počkej. Neboj se, to se napraví přírodním avokádovým kondicionérem. Jsi si tím jistá? No jasně. Nejen, že ti rozplete vlasy, ale ještě budeš zářit víc než štěňátková popstar. Říká, že nejen, že ti rozplete vlasy, ale ještě budeš zářit víc než štěňátková popstar. A je to. Teď musíš půl hodinky počkat. Ne, poděkuješ ne, ne, mi, ne, pak. Já už to nesnesu, tohle nefunguje. Sundejte mi to z hlavy. Tohle je trošku nechutné. Já se přilepila. Už to bylo děsivé. Myslíte, že mi bude slušet, když si oholím hlavu? Musí existovat ještě jiné řešení. Ha, mám to. Mým hrabičkám nic neodolá. Pomalu, jemně, jemně. Trik je v tom, nepřestat se soustředit, nenechat se vyrušit a nestratit trpělivost. Jsem skoro hotová. Konečně ten nový fén, na který jsem čekal. Výkonnější než letadlo. To je až moc! A je to! Jsem hotová! No konečně, můj červený fén byl tady. Možná jsem nemusel kupovat nový. Ach jo, a jdeme zase rozmotávat. Podívej, Nilo, nechali jsme si udělat stejné uzly. Chybí nám tam avokádo. A citron. Honem, nemůžem se tady ukazovat tak prostým účesem. Holky, jste úžasné faninky, ale nekopírujte můj účes. Tenhle kondicionér, to byla fatální chyba. Mysleli jsme, že je to tvůj nový speciální look. Ti to sluší. Nile sluší všechno, ale má pravdu. Ajaj, Nilo, čeká nás pár pěkných hodin kartáčování s naším člověkem. A je konec. S Bohem, velkolepá hřívo, po tolika letech ta chvíle konečně nastala. Jsi si jistá, že nechceš počkat, až ten kondicionér začne působit? Ne, Juliet, nedělej si s tím hlavu a netlač na mě. Jsem si jistá, že v Life City potřebují novou plešatou učitelku. Počkej, Nilo, zkusíme Fabia. Tuhle říkal, že má nový šampon na rozpletání vlasů. Pojď, Nilo, hned budeš mít lepší náhledu. No teda, to jsou vlasy. Co se stalo, Nilo? Musíme tu hrůzu rozplést. A co děláš ty? Rozplétám tyhle kabely. Pomůžete mi? No jasně. Udělám ti jogový a meditační look. Nejdříve aplikujeme přírodní rozplétač a odstraníme ty uzly. Je to ten absolutně nejnovější vlasový produkt. Yoga style. A je to, všechny uzly jsou rozpletené. Nilo, vypadáš úžasně. Chtěla jsem se omluvit, že jsem předtím ztratila trpělivost. Vím, že jste se mi snažili pomoct. A protože tenhle účes se dokonale hodí pro psí jógu, dáme si lekci a pěkně se zrelaxujeme. To je nápad. Yeah! I love VIP Pets! Ahoj, moji milí followeri! Blíží se jeden z nejvíc mezinárodních svátků! Halloween! Noc, kdy se duchové vrací na zem a... A není nic lepšího, než strávit tuhle noc s našimi BFF.
To znamená nejlepšími kamarády navždycky. Tak si ji užijte. Ahoj. Ahoj, jsme Kulmastici a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. Halloween, nebojte se strašidel. Myslím, že do toho nákupního centra se dostanu dřív, když půjdu touhle zkratkou. Ale no tak, Lady Gigi, vždyť je to jenom temná a ponurá ulička. Neexistují, musí proto být nějaké vysvětlení. Vysvětlení! Teda, to byla ale noční můra. To strašidlo bylo tak děsivé, že mi z toho vlasy vstaly na hlavě. Naštěstí to byl jenom sen. Půjdu pozdravit svoje followery. Takže to nebyla noční můra. Co budu dělat s těmi vlasy? Halloween, můj nejoblíbenější svátek, dýně, sladkosti, horory. Letos vyhraju cenu za nejlepší výzdobu v Central Pet. Můj salon bude vypadat nádherně děsivě. Ale pořád ještě nám nějaké dekorace chybí. Tyhle dýně jsou hodně zralé, mohly by schnít. Mám nápad. Ahoj, Juliet, poradíš mi, prosím? Co bys dělala s hromadou hodně zralých dýní? Džem na celý rok. To je super nápad, Juliet. Stav se pak v salonu a já ti dám taky sklenici. Moc ráda. Uvidíme se později. I kdyby to bylo opravdové strašidlo. Bylo opravdové? Koukni na moje vlasy. Měla bys jít i tak nakupovat. Strašidla ve dne nechodí. A co když ano? A když přeci jenom vylezou, tak jsme tu my, tvoje kamarádky, a kousnem je do kotníku. Holky, vy jste skvělí. Podívej, co jsem našla, Lady Gigi. Tamhle budeš vypadat super cool. Vypadá to skvěle. Díky, ale vy vypadáte ještě líp. To je jenom proto, že ty jsi neměla čas se namalovat. Půjdeme hledat to strašidlo. Pojďte, holky. Holky? Jo, už jdeme. A teď to nejdůležitější. Kde jsou moje dýně? Podívej, strýčku, udělala jsem džem z těch tvých dýní, jinak by schnily. Cože? Ty měly být na dekoraci. To je katastrofa. V obchodě už žádné dýně neměly. Au, můj palec. No, něco vymyslíme. Tudy, pojďte za mnou. Bylo to na téhle krabici, bylo to na téhle krabici, no bylo tak, to... No Lady Gigi, dýchej. A výdej. Podívej, to je Lady Gigi, půjdem za ní. Ale ne, moji polouběři mě takhle nesmí vidět. Milujeme tě. Kam jde? Nic si z toho nedělej, mám nápad. Nedala by si trochu džemu? Džemu? Ale jak mi to má pomoct s vlasy? Počkejte! Fabio! A protože jsem z nich místo dekorací udělala džem, je teď smutný. Mám nápad! To s těmi dýněmi je katastrofa! Kata! Ahoj, Fabio! Dneska nemáš svůj den. Ale s touhle hrůzou můžeme něco udělat. A teď
jeden kouzelný dotek. Shopping style. Dokonalý účes pro halloweenské nakupování. No jo, Halloween a žádné dýně. No, já pro tebe mám překvapení. Udělali jsme Halloween dýňové sušenky s tím džemem. No teda, nejen, že to jsou dekorace, ale dají se i jíst. Bude to úspěch. Když mě Fábio česal, říkala jsem si, že bychom měli jít nakupovat a vyřešit tu záhadu. Ano, takhle namalovaná vypadáš statečně. Strašně ráda s vámi chodím nakupovat. A jestli tam bude strašidlo, tak ho určitě vyděsíme. Ahoj, followeri, a jsem tady zas, připravená na nákupy. Dneska mě žádné strašidlo nevyděsí. Nejasně, já chci jít jenom nakupovat. Ale Lady Gigi, to je přece jenom nakupovací panák, co dělá reklamu na obchodní centrum. Tak vidíte, followeri, strašidla neexistují. I love VIP Press! Nevěřím ti. Uvidíme se už brzy. Fakt jsi v Glam City? Ano, přijeli jsme včera. Tolik jsi mi chyběl, kamaráde. Půjdeme do kina jako vždycky. Ty přineseš pití a já popcorn a sušenky a křupky. Jen to nepřežeň, znáš se. Já? Teď ty, Taylor. Wow, to je styl. Natočím tě ve zpomaleném záběru. Hele, podívejte se, kdo jde. Vypadáš šťastně. Dostala jsi nový šampon? Něco lepšího. Na pár dnů přijede můj super kamarád. Aha, fajn. Můžeme se s ním potkat? Promiňte, ale teď ne. Musím nakoupit pár věcí do kina. Můžeme jít taky? Takže, co tu mám? Julie? No, prémiové kostičky, barbecue. Můžeme přijít taky? Sušenky. Jo, to je dobrá volba. Juliet chytla nákupní horečku. Ještě popcorn. Skoro jsem na něj zapomněla. Ahoj, jsme Kluma Zdykce a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. Sladký účes. Mama mia, tolik krámů. Proč se to tvůj strýček všechno schovává? Nemám tušení, ale pro jednou jsem ráda, že nic nevyhazuje. Podívej na tohle. Budu mít na fyziku skvělý vynález. Pomůžeš mi? Jasně. Co děláte, holky? Děsíte mě. Nechala jsem se unést. Co je tohle? Popcorn, sladkosti? Museli se splést. Nic nejest, Juliet, ano? Hned jsem tady. Musím si pospíšit, než se mu člověk vrátí. Tímhle tempem to nikdy nezvládnu. A jdeme. Ale ne, takhle jít nemůžu. 195. Do toho, Taylor, to bude nový rekord. Julietin kamarád tohle určitě nedělá. Pomozte mi, prosím. Ne, chyběl mi už jenom jeden přeskok. Co se stalo, Juliet? Nejde to sundat. Proč si nezavoláš svého super kamaráda? Proč jste na mě naštvané? Protože si nás nepozvala do kina, abychom se seznámili s tvým kamarádem. Já jsem prostě s ním chtěla jenom být sama, protože spolu můžeme být jenom dneska odpoledne. To je v pohodě, ale chtěli bychom ho aspoň poznat. Tak jo, ale teď mi to sundejte. Domluveno. Jau, pozor, ty slaninové hrozně lepí. Promiň. Nejde to. Počkej, mám nápad. Tohle sem a tohle semhle a je to, Kiaro, máme to. Ta dokonalá vyváženost a harmonie barev. DJ Dance se ta barva bude určitě líbit. Teď svoji super kulmovací žehličku vyzkoušíš.
Promiň, strýčku. Trochu moc výkonná. To nic. Naštěstí mám reflexy, co? Kiaro! Ta barva ti docela sluší. Nikdo to ze mě nesundá. To víš, že sundá. Zhluboka se nadechni, musíš být pozitivnější. Fabia a Fabio vždycky najdou řešení. Určitě bude vědět, co s tím. Nemožné, už nevím, co dalšího zkusit. Počkej, zkusím tohle. Udělala jsem nějaké změny a na plný výkon to určitě rozstavíme. Nemyslím, že je to nejlepší nápad. Mně už je to jedno, klidně. Jak to vypadá? To lízátko je skoro hezčí než předtím. Vypadá jako šperk. Šperk? Juliet, nemyslím, že to dokážeme sundat. Musíme to vystřihnout. Vystřihnout? Ne, nikdy. To tam radši to lízátko nechám. A? Lízátko? Mám nápad. Věř mi. Candy style. Voilà? Jo, to je nádhera. Vypadá to, že je to takhle na schvál, ne jako moje barva. Ale no tak něco, s tím uděláme, mám inspiraci. Ale ne, kamarád je tady, musím jít. Tak ahoj. Ahoj, Juliet. Chci vidět tvého kamaráda. To je tak vzrušující. To teda. Určitě je super. Nemůžu se dočkat. Holky, prosím, tiše. Neboj, Juliet, budeme potichu jako vypnutý fén. Potichu VIP pec, kde může být? Ahoj, Juliet. Konečně jsme se setkali. Jsme tvoje faninky, máš tak krásné profilovky. Chceš jít s námi do kina? Ano, to je super nápad, půjdeš s námi, prosím. Moc ráda bych šla, ale jsem už domluvená s nejlepším kamarádem. Juliet, jsi to ty. Dostaň mě odsud, hodili to na mě a nejde mi to sundát. Nic nevidím. Jo! To jste byli vy? Viděli jsme na Instadoc, že jdeš do kina a... Ale nemůžete na mého kamaráda hodit obří kyblík popcornu, no, to se přece nedělá. Juliet! Říkala jsem ti to. Promiň, moc nás to mrzí. No nic, holky, domluvíme se a já si udělám čas a povím vám všechno o svých módních tajemstvích. Platí? Super, ano! Taky si myslíme, že to bude super, ale někdo tady potřebuje trochu pomoct. Haló, je tam někdo? Haló! I love VIP Pass! Já jsem vzhůru, usnula jsem. A odlučuji zpráva. Taylor nás chce co nejdřív vidět. Jdeme! Já jsem vzhůru. Chtěla jsem vám říct. Přihlásila jsem nás na největší taneční soutěž na světě! Pets Dance World! Ne. Co? Já tancování moc nemusím. Já taky ne. Nemám hudební sluch. Ale Pets Dance World není jen nějaká soutěž. Je to největší taneční soutěž pro mazlíčky na světě! Jak bych to... My se prostě nechceme účastnit. Když jde o soutěže, tak si trochu... Soutěživá. Trochu. Vždycky musíš vyhrát. Vždycky. To je pravda. Ano, a to nás znervózňuje. Já nechci vždycky vyhrát. Teda většinou jo. Ale teď ne, chci si to jen užít a pobavit se. Nemusíme vyhrát. Prosím. Dobře. Ahoj, jsme Kulma Zdice a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. VIP Pass, budem kamarádky, VIP Pass. Nikdo nás nezastaví, když jsme spolu. Nový účes, jdeme na to. I love VIP Pass. Taneční mistrovství světa mazlíčků. Poslouchej, kámo, jedem.
Když chceš, aby to drželo a vosk s tebou jen sloumá, utíkej a pospěš sem, tak nebuď přece ňouma. Kulmy fén, pak na pláž to vem. Tak pojď sem, spěchej honem! Můžu se zeptat, co to děláš? Repuju. Fabiův salon chce přilákat nové zákazníky s repovanými typy. Rep je pasé. Lepší je natočit reklamní video s dobrou hudbou a fotkami salonu. Měla bych pár nápadů. Tak to ne, můj styl je zářivý, perlivý, ohromující, taky fascinující. Jo, a zdrcující. No dobře, každý z nás natočí video a ten lepší vyhraje. Holky, super, bravo, jdeme správným směrem. Když budeme takhle pokračovat, určitě vyhrajeme. Myslela jsem si to. Taylor, říkala si, že o výhru tady nejde. Kromě toho mě tahle hudba vůbec nemotivuje. A navíc už jsme unavené. Jasně, jasně, samozřejmě je nejdůležitější se u toho dobře bavit. Ale můžete to vzít znovu od začátku? Tolik se mi líbilo vidět vás tancovat. Jenom jedna malá změna. Tentokrát budou Juliet a Gwen trochu koordinovanější a Nila trochu pevnější. Lady Gigi, Alexia jsou taky pozadu za hudbou. Nic se neděje, krůček po krůčku a budeme tam. Možná budeme třetí nebo druhé, hned za prvním místem. To není špatné, to je hruza. Chtěla jsem říct, výborně se bavíme. Trocha hopkání a natřásání nám prospěje. Pojďte, dáme si 5 minut přestávku. Konečně. Konec pauzy. Hop, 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 hop. Teda to je tvrdý trénink? To teda, ale určitě se vyplatí, jasně. Fabiův salon, něco pro influencer. Salon budoucnosti se všemi vymoženostmi. A tady sušíme vlasy, děláme účesy a myjeme vlasy. Máme tu ty nejlepší spreje a barvy. Barvy, barvy, chutě, vůně. S tebou se nedá nic dělat vážně. S tebou taky ne. Potřebujeme nestraného rozhodčího. Kiaro, kdo se ti líbil víc? No tak, Kiaro, kdo je nejvíc cool z nás? Jestli chceme druhé místo, budeme muset jít najisto. Taylor, poslouchej mě, Taylor. Co se děje? Nic, jenom že se na tuhle hudbu nemůžu soustředit, nemotivuje mě. Pozor, pozor. Pojďte, holky, není čas ztrácet čas. Hop, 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 hop. Pojďte, holky, teď se nedívá, honem. Myslím, že jsme jí setřásli. Konečně jsem vás našla. Jak to, že tady odpočíváte? Je čas trénovat. Honem, holky, věřím vám. Tohle už není legrace. Možná bychom se měli schovat a počkat, až na tu soutěž trochu zapomene. Máš pravdu. Tobě domů, Gwen. Honem. Dobré odpoledne, přátelé. Fabio a Fabia vám představují nový kadeřnický salon. Strýčku, vypadá to dobře. Ano, ten záběr je skvělý. Když jsme spolu, vypadá salon větší. A zajímavější. Myslím, že jsme našli ten správný způsob, jak udělat salonu reklamu. Co myslíš, Kiaro? Ano! Ha. To byl ale super závod. Fakt super. Uf. Holky, já myslela, že běžíte za mnou. Vypadá to, že jsem sama. Přehnala jsem to s tím tréninkem? Asi ano. Myslím, že moje touha vyhrát všechno zkazila. Musím si s nimi jít promluvit. Já už nemůžu. Pš, nekřič. Holky, jste tu? Když zavřu oči, tak je slyším. Já ji slyším taky. Všichni je slyšíme, Taylor je tady. To je ona, to je ona. Holky, jste tady? No, vypadá to, že nejste doma. Vypadá to, že tu nejsou. Kdyby tady byli, tak bych se jim omluvila. Vím, že jsem s tím vyhráváním byla dost otravná. Touha vyhrát se mi vrazila do hlavy a zapomněla jsem, že přátelství je mnohem důležitější. Kdyby tak věděli, jak moc je mám ráda, doufám, že se uvidíme. Co když mi neodpustili? Budu moc osamělý pejsek na druhém místě. Musíme vyhrát v jedné soutěži. Řekla jsem vyhrát, myslela jsem skončit na druhém místě. Jste tady všechny? Jsi naše nejlepší kamarádka. A jediná na světě, která v nás opravdu věří. Půjdeme na tu soutěž a vyhrajeme zasloužené druhé místo. Jsme VIP best. Chybí nám jenom poslední malý detail. Ahoj, Fabio, potřebujeme tě. Mám pro tebe řešení. Jsi připravená, Fabie? Budu potřebovat tvou pomoc. No jasně. Hmm.
Kyle. Podívej, jak krásně tancují. To je nádhera. Jste úžasné, tenhle ročník určitě vyhrajeme. Taylor! I love VIP Press! Viděli jste moje nejnovější postnuté video? Má velký úspěch. Vidíte? Srdce, srdce, hvězda, srdce, srdce. Máš tolik followerů, že bys mohla oživit třpitivou ofinu. Samozřejmě jsem Gigi influencerka nejslavnější na internetu. Možná bych měla vyjádřit svůj názor na třpitivou ofinu. Mohla bych si znova udělat exkluzivní účes. Čau, čau, přátelé Gigi. Cože? Vypadá to, že jí sláva stoupla do hlavy. Ahoj, jsme Kulmastici a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. VIP Pass, budem kamarádky, VIP Pass. Nikdo nás nezastaví, když jsme spolu. Nový účes, jdeme na to. I love VIP Pass. Gigi influencerka. Jo, můj post o exkluzivní třpitivé ofině frčí. Zpráva od mých kamarádek? Odpovím později. Být influencer vyžaduje mnoho práce. A s těmi milými followery již budeš mít účes. Aha, viděl jsem ten návod tolikrát a pořád mi ten účes nejde. Dosáhl jsem jenom běžného vzhledu. To je konec mé kariéry. Strýčku, co když to zkusíme spolu? Ne, tohle už je osobní výzva. Asi bychom měli udělat něco, aby strýček získal zpět své sebevědomí. Lady Gigi neodpověděla na naše zprávy a navíc nepřišla na jógu. Viděla jsem ji dnes ráno na promenádě, doprovázeli ji její fanoušci a fotografovali. Děvčata, chce to trochu koncentrace. A teď pozice lotusu. Za posledních pár sekund se vyjádřila úplně ke všemu. Je to únavné. Lady Gigi je tady. Lady Gigi. Takhle není možné dávat hodinu jógy. Tak jsi přišla. Čekali jsme na tebe, protože jsi neodpověděla na naše zprávy. Mysleli jsme, že jsi možná zapomněla na naši hodinu. Vidnilo. Musela jsem odpovídat svým fanouškům. Dokud vedu tuhle hodinu, říkám žádné telefony. Dobře. Kde jsem to skončila? Lotus. Pojďme, děvčata. Jen jednu zprávu. Nebude jí to vadit. Lady Gigi! No tak, Nilo, netrap se. Já vím. Neměla bych se během hodiny jógy rozčilovat. Co když se naše přátelství navždycky zničí? Nilo! To se nikdy nestane! Jsme VIP Pets! Jsem dobrý kadeřník. Nejsem. Jsem dobrý. Nejsem. Nejsem! Zapomeň na to, strýčku. Vzpomeň si, kdo vymyslel obrácenou vlnu. Ty! A kdo má nejbáječnější kadeřnický salon v celém Glam City? Ty, ty a ty! Ano, zvládnu to. Nepřestanu, dokud to nebude perfektní. Strýčku, můžu ti pomoct, jestli chceš? Není třeba, neteřinko. Jde se na to. Jdem, Kiaro. Pojď se mnou. Dobře. Chovala jsem se trochu unáhleně, ale když ty mě nechápeš... Nesouhlas, nesouhlas. Bez mých přátel to začíná být trochu nuda. Záplava srdcí, zmrzlina, ještě víc hromada kakání. Ráda bych dělala jógu s kamarádkami. Líbí se mi všechno, co říká. Má vždycky pravdu. A já jsem byla na józe tak nepříjemná. Chybí mi Lady Gigi. Ještě trochu tady. A je to... Fabiův nedodělaný účes, takže když ležeš z motorky, nevšimneš si pohromy. Zkusíme to. Promiň, Fabio, musím to říct. Tvůj exkluzivní účes není vůbec exkluzivní. Strýčku, strýčku, jsi v pořádku? O, máš pravdu, Kiaro, je to děsný účes.
Víš ty co, Fabio? Možná, že ten exkluzivní look na speciální událost vyžaduje čtyři ruce, aby se vydařil. Pomůžeš mi, Fabio? Jsi nejlepší strýček na světě. Tolik mi schází moje kamarádky. Jsou výjimečné. Oni jsou stále v akci. Byla jsem na ně trochu tvrdá. Být influencer je k ničemu, když nemůžeš sdílet s tím, koho máš ráda. Musím s nimi mluvit. Ha! Tak, děvčata, chtěla jsem vám něco říct. Omlouvám se. Nic neospravedlní fakt, že jsem vás neposlouchala, ani že jsem se opozdila na Nilinu lekci. Já se také omlouvám, Lady Gigi. Neměla jsem na tebe mluvit tak zle. To je v pořádku, chyběla si nám. Mám vás ráda. Chyběla si nám. Myslíte na to, na co myslím já? Ano, přátelé. Tolik mi chyběla jóga. Moc si mi chyběla. Tohle je autentický exkluzivní okamžik. Kdo chce zkusit náš exkluzivní účest? Lady ano, Gigi. Lady Gigi. Máme nejlepší čtyřruký účest v celém Glam City. Pust hudbu, Gwen. Exclusive event style. Neskutečné. Neskontroluji si telefon? Určitě ne. Užívám si se svými kamarády a právě teď není nic důležitějšího než tohle. Dobře, vypadá to, že tví fanoušci se také naučili něčemu novému. Co je život? Iluze, stín, fantazie? A nejvděčnější čin je malý. Celý život je sen a sny. A sny jsou sny. Děvče, jde ti to dobře. Miluju divadlo. Hej, koukni. Casting pro kočky může... A ženy, to je moje velká šance. Dobrá, hrát jako kočka není lehké, ty už víš jak na to. Jo, dám tomu všechno. Co dělají kočky? Jsou nenápadné, pohybují se elegantně, jsou trpělivé a zvláště... Moje psí emoce mě zradily. Budu se muset víc kontrolovat, jestliže chci dostat hlavní kočičí roli. Musím se víc soustředit. Miau. Myslím, že potřebuji víc zkoušet. Kočky a hodin. Co je to za zápach? Ahoj, jsme Kulmastici a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. Co je to tu za puch? Bylo to výborné. Ale vonělo to legračně, že ano? Možná změnili omáčku. Ne, celý den to tady páchne. Vy si to neuvědomujete, ale my kočky máme delikátní čich. Jo, samozřejmě. S tímhle zápachem se nemůžu dostat do mé kočičí role. Ahoj, strýčku. Fuj, to je divný puch. Jsou ucpané trubky. Neexistuje způsob, jak je uvést znovu do chodu, bez ohledu na to, jak moc používám zvon. Ale strýčku, s tímhle zápachem nebude chtít nikdo přijít do salonu. Žádný strach. Spravím to za okamžik. To je puch. Musíme zjistit jednou provždy, odkud se ten zápach bere. Ale jak? Nech to na mě. S mými schopnostmi kočky tenhle případ vyřeším.
Mňau. Tady je hamburger. Tihle lidé jsou tak nedbalí. Co pak nevidí odpadkové koše? Možná, že ten boh jde z toho hamburgeru. Ne, není špatný, je opravdu dobrý. No co, měla jsem hlad. Hej, ten klip, co máš ve vlasech? Tady je další vodítko. Už jsem unavená z tolika chození. Kde to odtud? Ne, holky, to jenom utekl jeden. Kiaro, to jsi ty? Cože? Je to ptačí trus. Je to to, co cítím? Mám toho dost. Takhle jsem v tom celý den. Ale společně jsme silnější. Fuj, co je tohle, strýčku? To musí být vlasy, co pokaždé hážu. Já... Cože? Ty tam každý den hážeš vlasy? Ale strýčku, ty neházíš vlasy do toalety. Navíc plýtváš vodou a podívej, co jsi udělal. Ale už je to spravené. Tragický osude. Mňau. Zkoušel se zhrát. Mňau. Se mnou. Kiaro, stačí. Přestaň s tou smutnou kočkou. Nadechni se. Vdech. Výdech. Mám nápad. Moje kariéra kočky skončila. Ponechá na svému vlastnímu osudu bez... Teď už to nepáchne. Musím jít na casting a takhle tam jít nemůžu. A co když zajdeme za Fabiem? Ano! Fuj, tady to taky páchne. Ahoj, Kiaro, máme ucpaný odpad. Kiaro, co máš s vlasy? Vždyť jsem je teď dodělal. Fabio, mám casting v kočičí části významného filmu, ale na moje vlasy se vykakal pták. A tak se mi VIP pec pokusili pomoci a já skončila celá promočená. Rozumím. Speciální účes. Jsem si jistý, že tě na castingu nebudou ignorovat. Hraješ kočku moc dobře. A ještě čelenku do vlasů s kočičíma ušima. Fashion cat style. Mnohokrát děkuji. Ráda se stalo, Kiaro. Pár kapek koťátkového parfému. A teď se už můžeš oddat své roli. Super, mňau! Na casting! Jsou tak úžasné. Znovu ne! Do koše, strýčku. Doufám, že vyberou mě, protože jsem se tolik připravovala díky svým přátelům. To zvládneš, Kiaro. Jsi nejlepší. Jo, hlavu vzhůru. Další pes v castingu na hlavní roli kočky, Kiara. Musíš chytit ptáčka. Promiň, kámo, nezranila jsem tě? Velmi dobře, Kiaro, role je tvá. Jo, máš to v kapse. Udělala jsi to moc dobře. I love VIP pes. To jsou krásné účesy. Použij je jako inspiraci pro mé nové malování. Opravdu tě inspirují, nebo je prostě kopíruješ? To je Fabio. Tyhle účesy jsou lepší než Fabiovi. Alexio, já tě slyšel. Co se děje, Fabio? S Fabií bude absolvent a já jí chci dát něco speciálního. Ale nic mě nenapadá. Snad nějaké ponožky, zvonek na kolo, kuřecí převlek. Ne, Fabio, nic takového. Musí to být něco, co má zvláštní význam, jako tvé nůžky. Moje nůžky? Ale ty byly se mnou od chvíle, kdy jsem začínal v tomhle kouzelnickém světě vlasů.
Ale tohle je Fabiino ukončení studia. Dárek musí být kouzelný. Musím najít jiný dárek. Odcházím, nesmím ztrácet čas. Ale ten kostým kuřete je na prodej. Ahoj, jsme Kulmastici a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. Absolventský den. Děvčata, taky bychom měli vymyslet nějaký super dárek pro Fabiu. Jo, skvělý nápad. Dort, to je jasný. Dobře, balení vodových barev vždy potěší. Nový telefon. Všimli jste si, že všechny vaše návrhy jsou vaše přání, ale dárek je pro Fabii. Jak byste se cítili, kdybyste měli vzhled, který sluší jí, ale u vás nefunguje? Máš pravdu. Teď, když o tom tak přemýšlím, musím jít dnes odpoledne za Fabií, aby si na mě mohla vyzkoušet v praxi svůj vzhled. Mám nápad! Jedna z nás by mohla jít odpoledne s Gwen a zatímco Fabia bude dělat vlasy, může se pokusit zjistit, co by se jí líbilo. A kdo s ní může jít? Pojďme si zahrát na štěstí a někdo vyhraje. Ne, někdo prohraje. Ne, kdo vyhraje. Někdo vyhraje. Dost! Jde Gwen a Lady Gigi. A proč Lady Gigi? Protože má hvězdičkové klipsy a je krásná a nevím, ještě. Ahoj, Taylor, a co budeme dělat my? Vy? Ano, my. Potřebujeme najít 1000 sponek do vlasů, než skončí den. Skvělé. Pojďme všechny. Operace dárek. Ano, a teď graduation style. Prima, jdem na něj. Kam jsem to položila? Něco je v nepořádku, Fabio? Nic, Gwen, jenomže... Co je? No tak, jsme kámošky. Musím si natrénovat absolventský proslov. Však víš, ne? Ráda bych to udělala dobře, ale nemám moc času. A jak to tedy provedeš? Chtěla bych, aby byl inspirativní, jako něco o čase, který jsme společně strávili studiem. To zní dobře, Fabio. Něco kouzelného. Graduation style. To miluju. Překrásné. To je super trendy. S třpitkami i bez vypadáš nej. Skvěle, ale víme, co potřebuje Fabia? Vše, co potřebuje, je čas. Má všeho nad hlavu. Jo! Sluneční brýle, cukrový náhrdelník, pero, co píše jen v noci. To je kadeřnický salon Fabia a Fabie, tady Kiara. Ahoj, Kiaro, musím s tebou mluvit. Chtěla bys vyzkoušet nový vzhled? Ne, potřebuju tě vidět osobně. Dobře, tak se uvidíme později. To je podivné, co mi chce říct. Děvčata, Fabio nás čeká v salonu, abychom překvapili Fabio a my ještě nemáme dárek. Měli bychom vybrat něco, co by Fabia mohla potřebovat při ukončení studia. Pohodlné boty? Ne, modní klobouk. Ne, ale jděte, nějaké džíny. Trendy tričko, ale nic takového, co vypadá jako na doma. Děvčata, co jsem vám řekla? Vzpomeňte, že volný čas je to, co potřebuje nejvíc, aby si mohla připravit řeč. Jo, máš pravdu, Gwen. Nechali jsme se unést. A co tahle roztomilá taštička? Mám toho tolik na práci, že ani nejsem schopná napsat svou řeč. A jsem tak unavená. Tamhle jsou ještě vlasy. Operace absolvent. Nový look. Jo! Kamarádi. Překvapí. Milá neteři. Cože? Pracovala si tak tvrdě a tak myslím, že nastal čas. Zde máš nůžky, které používám od svých začátků, OK? Tvé nůžky? A pro mě? Děkuji, strýčku. To je ten nejlepší dárek na světě. A teď si běž přichystat svou řeč. My se postaráme o úklid salon. Proto jsme tady. Samozřejmě, jdeme na to a ty běž dělat své věci. Díky, děvčata, jdem na to. Hmm.
Mám svou řeč na zítra! Oh. Jo! Výborně, takže jdeme na tu poslední věc, která schází. Skvělý luk! Graduation style. A udělala jsem na tom hodně práce. Ano. Ale také mi pomohli lidé, kteří mě mají rádi. Opravdu děkuji. Bez vás a vaší podpory bych to prostě nedokázala. Dokázali jsme to, tady je 1000 vlasových sponek. A od každé barvy. Ještě něco? A teď konfety. Pro mě? To miluju. Všem moc děkuji. Lepší, hip hip, hurá! I love VIP Press!